šance, jo, protože nebej to moje dcera taky zlomím za druhým rohem, ale prostě jednoduše řečeno, prostě je potřeba nějakým způsobem, ne, to bylo jenom obrazně, se tak říká u nás, ale... Hej, chlape, víte, kolik jste jel na tom kole? Chlapovi jste o 43 normálně, tyhle. Už je to limity. Jste překročil rychlost na kole. Jste pokutu. Ještě jste na červenou, byl prdel. Ale dobře, šlapete, 43 na kole. Jedete dobrý bomby. No tak já jsem atlet, jo. Tak. No tak pozor ale, a ne zítra na červenou oko. Prosanete pokutku. To frér. Op! Huuu! Do p***i! Ale to je prd... Ach jo. Někdo od... Čadený. Don't worry. Be... Pokračuj, ti mám to ještě důležitější, hej? No, vrati mi to... Vrať mi na jedničko, kurva! On ti mori ho zdochla na mamu! Vrať mi ID... Ty b***. Au. Juj. No. Co to vůbec stalo? Co to vyvolalo? Byla 10-80, nebo respektive byla hlášená střelba. Byl tady nějaký maník na motorce, který tady střílil po všech. Ty vole. Ty k***o. Kurva, jedeme down, padáme. To jo, nice, kámo. Co to je za buchtu, kámo? Jen 30 tisíc to stalo a... Ale já se neptám na auto, já se neptám na tu buchtu, vole, co tam je na tom kole. Já je tamto a... To je jasný, že půjdeš, ale škukáš na buchty, ty kok... Ty jsi kok, kámo. Přijde a už proč pro by kámo auto říkal buchta, vole? Tak máte rukojmího? Ano, tohodle teďka propustím, vrátím se zpátky do banky a chceme přistavit ještě druhou BF-ku. No jasně, tam už je na cestě, no. Jo, určitě. Prosím tě, ty v bance, víš co mi můžeš taky pohulit, vole? Če, takhle se berou peníze, vole, do pí... Few moments later. To je jasný, vystup. Ty vole, ty seš, normálně seš kus kretera. Pozor, pane, ještě jsi mě chytil, ty kluku. Ty vole. Nepokoušejte žádný rychlý prohyby, my vás tě jak dobereme. Čo, musím koupit ten nitro tank. Tak. Běžná. Tak, doklady od vozidla máme. Na IDčko. Něco k smíchu, pane. Já myslím, že je normální patrola, ne pane. Ale... Můžete využít svýho jména, stačí mít motivaci k tomu. Vůli. Myslím tě, jak mám využít jména proti vole SMGčku. Pro nejde o to, vy máte jméno, vy ho můžete využít v ulicích, ukázat něco, co ještě nikdo jiný. Proč to nevyužijete? Ale chlapa, já jsem tě rád uprdala. No nic. Snaha se cítí. Lincoln 3, to je moje poslední hlášení, chtěl bych poděkovat všem kolegům za dlouhou službu, chtěl bych poděkovat, že jsem mohl sloužit právě po vašem boku, budu vám přát, abyste se dostali tam, kam chcete a budu na vás myslet. Lincoln 3, 10-7 over and out. Pojďme do služby.
bojové, začít. Běžte na vrátnici, to musíte vidět, tak už je bez prdele, běžte na vrátnici. Pojďte na vrátnici. Já si poslala národná garda, mám to po... Nesmějte sami, jdeme bojovat. Do vojny. Jdeme bojovat s vlastním, prevelili ma. Aha. Kapitán Big Jack vašim službám. Dobrý špeku, nevole, teďka tamhle prosím tě vidí dveřma ven, my tady máme prácičku. Ale já vám chci pomoct, Zujko, prosím. Já vám chci pomoct. Prosím, to si zabral svoje airsoftové věci, já jdem vám pomoct. Já se tě chci tam zeptat, umíš běhat? Ano. No, možná tak kutálece. Prosím. Ahoj. Okej, v pořádku. Co to bylo, kurva? Hele, hele, dám ti radu do života, dám ti radu do života. Dobrý, mrdej, dokud je tvrdej a než začne brindat, tak ho koukej vyndat. Ne! Tak to jsem úplně posl... ty kok... Jedem! Aaaa, moje ruka! Ne, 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 ne! Ne. Můžu dovnitř nebo? Mhm, jdem. Co jako? Ukáž mi ruce! Ukáž mi ruce! Vlevě našel square na naší 10-20, potřebujeme akutní 10-30 vašem. Činotkám Team 9, respondujte. 9-20, respondujte. Ty p***o, oni zrovna jsou tady, to ti jeb*** tu hlavu. No kamaráte, pozri se. Ty, to si zdravím paní Kartrova. Jo, zdravím. No tak sedejte, jdeme teďka na flash. Dobrý vole, co jsem ti říkal o těch cizích lidech, vole, že se s nima máš bavit, vole. To jsi dobrý, dobrý vole, Fortnite. Dobrý vole, budeš běhat na pásu, ty tu stoprny, vole, jdem. Don't stop, you make me come. Boy next door.